Ciao, Jalen from USA. Let's go. Tak léto jsem trávil s rodinou, na rybách, na motorce. Užil jsem to báječně, vyjeli jsme jednou do Řecka, bylo perfektní, byli jsme všichni nemocní a užil jsem si to, ale uteklo to strašně rychle. No, tak letos jsem měl nejdelší dovolenou asi za posledních 5 let, 4 týdny, úžasný. Takže jsme si to naplánovali krásně, byli jsme v Itálii na dovolený, na chalupách a ani jsem se nedal, už jsem zase tady, no. Takže jsem si odpočinul, co nejvíc to šlo a už zase doplných. No, takže dovolená byla úplně superová, byla krásně dlouhá. Náramně jsem si odpočil v různých koutech světa i České republiky a díky tomu jsem nabral spoustu pozitivní energie, kterou teď můžu dát do té přípravy. No, tak je to jako každý léto, samozřejmě do květen, půlka června se furt skládá tým, takže ono je to relativní volno v tom, že je člověk doma, takže řekněme takový home office. A pak samozřejmě, protože jsme měli, nebo náš výsledek měl velký ohlas po celé republice, tak se to muselo taky řádně probrat po večerech. Byli jsme s kamarádem na 4 dny v Paříži se podívat a hlavně doplnit tekutiny k hovězímu masíčku.